Srnec obecný je relativně malým zástupcem své čeledi. Dosahuje hmotnosti mezi 15 až 35 kg a v kohoutku měří 65 až 75 cm. Ocas je velmi krátký, 2 až 3 cm, a sotva viditelný. Přes léto má jeho srst až mírně rezavo-červený odstín, s koncem roku však narůstá nová zimní srst a její zbarvení znatelně tmavne. Srnčí zvěř přebarvuje. Samci mají relativně krátké paroužky, které mohou u jedinců v dobrých podmínkách dorůstat až do délky 25 cm. Každým rokem, v rozmezí od října do listopadu, schazují samci své paroužky a na jaře příštího roku jim narůstají nové, které jsou zpočátku pokryté jakousi sametovou vrstvou, která se nazývá líčí a vyživuje paroužek při vývoji a růstu. Po dokončení vývoje paroužku srnec vytlouká, zbavuje paroužek odumřelého líčí otíráním o slabé kmínky stromů nebo keřů. Podle druhu stromu nebo keře se odvíjí odstín paroužků, například na jižní Moravě mají srnci světlé paroužky a v Beskydech nebo v výše položených lesích mají srnci obvykle paroužky tmavší. Srnčí paroží může být jednoduše zašpičatelé, ale stejně tak může mít naopak 4 až 6 výsad. Takže to může být špičák, vidlák, šesterák, výjimečně osmerák, 4 výsady na jednom paroužku. Nebo raritní srnec s různě nepravidelně deformovaným a členitým parožím. Srnec své paroužky schazuje v listopadu a prosinci. Při poranění pučnic paroužků, někdy však i v důsledku poranění varlat, vznikají v paroží srnčí zvěře abdormity. Takzvané parokáři s houbovitým parožím, které zůstává trvalé v líčí, a vývrtkáři s pokrouceným parožím. Zdroj Wikipedie.